Jako z New Yorku, rozumím. Lidi srnu, ale z toho pav. Tak to my u nás nemáme. No, ono je trošku lépe. Tak oni to tam pořád krmí. Myslím, že už to tam nedávají do žádlo. Moje nervy, rozumíš, ale cez deň a domov? To vy tu máte inú silu. Jako cez deň, čo je? 5 hodín? Pol siedmej, no. A domov na záhradu? Jo. Oni nemají...